Jo, když se začátku jsem tu knihu koupil s těma kartama od Crowleyho, tak jsem to Zrcadlo duše, ta kniha, a vlastně jsem žil tenkrát v období, který bylo velice náročný, že jsem budoval tu jeskyni v tým Mostecký. A byl to boj na různých úrovních, nesnází a no, zkrátka byl to boj. Já jsem se vlastně posiloval tím, že jsem na každý den si vytáhl jednu tu kartu a vlastně jsem z ní se snažil nabít tu sílu i z té symboliky. A třeba mi vyšel ten Emperor, že jo, císař. A takový detail, že jo, že je dobrá ta karta, když se to dobývá. Ale jednou, když jako to bude uskutečněno, že je špatná, že z něho se stává tyran. Takže jsem, jo, takovýhle poučení jsem si bral a vlastně se tím utvářela i trošku moje filozofie, že ten vůdce, ten bojovník musí pak v momentě, když ta situace se změní, dojde k tomu navršení, k tomu, no, dovršení toho díla, takže už tam potom i změnit jakoby svoji roli přístup, že už vlastně se odkládá to brnění, že jo, ty zbraně, aby to potom nepadlo na ty moje blízké, které bojí, že zkrátka při té slavnosti už ta zbroj není nutná, že? Jakási, jo? Takže to bych bral jako symbolicky. Protože člověk musí mít, když s něčím bojuje, tak se musí něčím zbrojovat, jo? No a v jiné situaci takový jako vnitřně, že jo, svým přístupem a s nějakým posilováním v nějakých obtížných situacích. Ale potom tak v jiné situaci vlastně stává jakoby až jiným člověkem, který má úplně jiný přístup, protože žije v úplně jiné situaci. No a potom je ta kniha transformace, tam taky jsem se divil, ten I King nebo I King, nevím, jak se tomu říká česky. I King? I King? King, no a z té Francie, že to měli to ty výslovy, jak mu říkali I King. No. Takže tam taky jsem se nestal, celý život se divím té bohatosti, té symboliky. No, to je neuvěřitelný. Hlavně u toho Crowleyho, jakože v těch novějších No, teletech tak já mluvím o dalším světě, že jo, jako třeba navážu na to, co jsem říkal, že třeba někdo dokáže v Bibli třeba, že to třeba není můj svět úplně, takže dokáže v ní hledat celý život, ale já jsem objevil ten svět té symboliky a to, jak jako nejdůležitější pro mě byl ten King a potom ty symboliky karetů, kde jich je 1200, 1200 v těch Crowleyho kartách. Což je neuvěřitelný množství. Jak třeba pro tebe symbolizují ty šachy, které máš na některých obrazech? Podle toho co? Tam jsou různé situace. Tady to je, že se probouzejí, že jo, ty dýmlíci, ty pioni. Jo, začíná, nebo ona je probouzí nějak a začíná to ožívat a je vidět, že to zřejmě muselo dlouho spát, že to celý obrostlý, ne? Zarostlý tam v Oni té... pořád ještě spí? No, ty mají asi už věčný spánek, ty jsou nezahodí. Jo, ale proč zrovna šachy tě napadly, víš? Jakože do těch mistických světů dá. No tak mají, v tomto případě mají svoji mystiku, nebo tady je obraz, který... Teda paskvařářka. Já jsem tu šachovní, tak já jsem tu měl stát, že táta byl šachista, tak já jsem ty šachy tam měl předl jsem od raného dětství, že jo, takže pro mě to bylo tak jako hra na housle, tak se v mých obrazech objevují různě ty housle, které jsou třeba zarostly nějaký gigantický housle do krajiny, Jo, nebo... nebo tamhle ty bíly na těch úzkých maličkých No, nebo tam, pleží. nebo ten kůň zase tam je vlastně letí na taky na houslík, no tak je to,
Takže ty vlastně kromě symbolů tam vtěluješ do obrazu svoje vlastní symboly, kromě těch všeobecných symbolů. No tak jsem to říkal, že vlastně člověk nikdy ani neví, že to je symbol a něco namaluje a oni potom tam zjistí, že to má nějakou symboliku. Ale ano, vlastní symbol tak můžu, pro mě může něco mít, můžu si to symbolicky nějak vykládat, aniž to je v nějakém slovníku symbolu, že jo. Že tomu dát svůj vlastní význam, nějakou svoji symbolikou, že to nevylučuju. Já myslím, že to je dokonce častý. Nebo dokonce převažující. A taky se ti stane, že někdo pochopí ten obraz úplně jinak než ty? Asi jo, ne? No to zaplať pánbu, že? To zase, ať je každý svobodný, který co cítí a co interpretuje. Já ty obrazy nevysvětluju, já dávám název, ale ten název je už dost už říká dost podle mě. Jo. Někdy ty moje názvy jsou složitý, takový filozoficko-politický a může to jako nasměrovat a vytvářet jakýsi most mezi tím obrazem a tím divákem, ale potom a tím, že je svobodný, a už si to vysvětluje sám. No někdy jsem se musel smátnout, nějaké ty interpretace, nebo mě překvapily. Mě tam viděli věci někdy, takže mě to samotného, mě to nápadlo. Mm-hmm. Takže to je vlastně taková, to je taková odměna.